Dnes budeme v Hodoníně představovat novou mobilní požární techniku a zároveň provede děkan místní farnosti požehnání této nové požární technice. Konkrétně se bude jednat o nový automobilový žebřík Iveco Magirus s dostupnou výškou 40 metrů. Ten bude samozřejmě sloužit k záchraně osob, ale i k likvidaci požárů, případně u technických zásahů. Je tady také CAS 20 Tatra Terno, cisternová automobilová stříkačka, která vozí 4 kubíky vody, slouží k těm nejtypičtějším zásahům, to znamená požáry, dopravní nehody, technické zásahy. Je tady také speciál, technický automobil určený pro střelmistry, což by měl být unikát v České republice. Bude právě sloužit k převozu střelmistrů a také k převozu jejich výbavy. Je tady i vozidlo dobrovolných hasičů z Hodonína. Dopravní automobil, ten slouží přepravě hasičů, případně věcných prostředků. A je tady také CAS 30, ta už byla zařazena v loňském roce. Je to vozidlo na podvozku Tatra, které slouží především k přepravě většího množství vody a má výbornou prostupnost terénem. No a taková zajímavost je, že je tady i velkokapacitní stan, který máme v zápůjčce od záchranné služby a ten by měl sloužit poskytování zázemí jak zasahujícím při třeba větších událostech, tak i osobám, které potřebují najít nouzově nějaké ubytování.